Na vzkříšení do blízkého městečka odebírali se lidé. Pobožné stařenky, jež doma nic nezameškají, a kloučkové svátečně odění, aspoň v nových botách, začaly se ze zvědavosti trousit již ode dvou hodin. Až do vzkříšení vysedí to na božích muk a dlouhá chvíle jim nebude. Byla dnes příznivá jarní pohoda. Teplé, pozimně tak milé slunce dnes poprvé jasně vysvětlo. Po zelení nebylo nikde památky, stromy holé, trávník hnědý, mrtvý, role zčernalá, dosud nevyschlá, ale kluk oživujících se ňader přírody již zněl příliš významně. Špačků bylo plno potopolích i včelíž již vylétli si na zkušenou v zářivé jarní paprsky. Několik oulů, z nichž včely po dlouhém zimním spánku se dnes snad poprvé vyrojili v celém sboru, nalézalo se také při zahradě u samé silnice. Stodola byla výše, nad břehem. Dole bylo domovní stavení. Těchto několik oulů si stařec nechal do výměnku, jejíž měl na tomto statku, když téměř půl století tady hospodařil. Těch několik oulů, tak starých jako on, bylo vláhou jeho duši, potěšením jeho stáří. A čím více blížilo se, co každého dne očekával, tím vroucněji, tím těsněji se upěl ke svým včelám. V zimě, za nejhlubších sněhů, každého dne zabrouzdal na zahradu, přikládal hlavu k oulu, naslouchal jeli ticho, jeli klidný spánek včel. A z jara, jakmile sešel sníh, meškal stařec na zahradě neustále. Tam byla radost jeho a práce po celé jaro, po celé léto, až zas do tuhých zim. K jiné práci ho na statku nepustili nepustili ho k ničemu, nepřijali ani dobré rady stařecké. Měli svůj rozum a chtěli pomáhat, vyhrali ho, že svým loudáním jen kazí čelátku. Byl výměnkář a což to není svrchované zloprostatek, Není to dostatek příčin, aby děti zanevražili na vlastní rodiče, postavili se proti stáří, proti jeho slabostem a potřebám, jen proto, že výměnek jest na statku? Všechno mu vzali, ve všem ho ošidili, postavili se proti němu od syna až do vnoučat a nejposlednější skotačky, ale stařec všechno snášel. Záhrobí ho již příliš zaujalo, aby s pozemskými věcmi se rval. Všechno snášel, jen svých včel hájil. Mlčky ale neústupně stál na tomto svém právu. Měli na statku pro toho včelaře jen výsměch. Kdo z čelátky nejpodařeněji dovedl starce zlobit, nepochodil za to zle u svých hospodářů. Bylo-li to tak u oběda, při němž s ostatními stařec zasedal, aspoň o placku více dostalo se od hospodyně zařízný vtip na starce. Nikdy ani pohledem stařec nepokáral výtržníka. A bylo-li toho hanobení příliš, položil lžíci, pokřižoval se, požehnej pán Bůh, řekl a odešel od jídla. Šel ke včelám, pro něž tak jezdili po jeho stáří. Věděl, že nebylo to jen pro těch několik oulů včel, ale věděl, že stáří jeho trvá již příliš dlouho těm, pro něž hospodařil celý život. Tu všechno, co stáří takovému je útěchou, i byť to byl jen úsvit nebes, jímž na okamžik by okřálo, budí nevraživost a nenávist. Jemu mohli škodit, ale včelám uškodit by nedovolil. Bděl nad nimi a až dosud zlovůle do té míry nevystoupila, aby se na nich začaly mstít nepohodlnému stáří. Snad čí si ruka ucpala letáky, ale stařec včas je uvolnil. Snad výměty mu pokáleli ouly, všichni vyhlédali ze dvora, co tomu asi stařec řekne, leč pohromy horší, včelám skázonosné, přece dosud nikdo se nedopustil. Když Bůh nadělil medu a stařec začal činit přípravy k přihlížení, Lidé domácí z toho měli nesmírnou kratochvíli. U dědečka už se chystá nažně, panečku, říkávala hospodyně starcova nevěsta s podlouhlým hezkým obličejem, s úsměšnýma očima. A pak, že, že je na vejminku zle, nikdy neopomenula dodat. Věděli sice všichni, že stařec dámet jim a pro sebe neuchová ani plástve, ale starce nikdo neušetřil výsměchu. Jako hltavci pozorovali ho při jeho počínání. Ale nejen, aby starci mohli se vyšklebit, číhali na něho domácí lidé, ale i proto, aby věděli, co medu v skutku sklidí. Jen jednou si stařec ze všech zásob uschoval hrneček stranou a měli jste vidět, jak se mu to omlouvalo. Jedem těch slov by muselo zhorknout každé ochutnání a neustali žehrat na jeho neomalenost, až i tu trochu jim vrátil. Letos starcovi žně dopadli chudě. Medu nebylo. Zakruté a dlouhé zimy včely museli vyčerpat své zásoby. A byl svrchovaný čas, že se rozehřál jarní úsvit, aby mohli na novou pastvu. Stařec na to nežehral. Zvykl si za půl století svého spolužití s přírodou nejen stále brát, ale se schovývavostí i přírodu omlouvat. Dáli několikrát, ať jednou zadrží, a nedala-li dnes, požehná příště mnohonásobně. Ne tak mladí. Rozpočtou, co chtějí mít a nesplní-li se jejich naděje krutým rouháním provázejí pohromu života. Co stařec zkusil, že nedal medu? Bylo jidáše a neměli medu. Hleďme, chlupáče, prohodila děvečka, jež zvláště ráda mlsala med. Štáral se okolo těch babylonů celý rok a nevyšťáral ani na pomazánku. No, ale k obědu ho bude plno, uvidíte přisvědčila hospodyně. Mlčel a trpěl. Byla bílá sobota, den vzkříšení. Od půlnoci Velkého pátku až do úsvitu Velké neděle se stařec postil. Po celý život toho neopominul, ale i svým postem působil pohoršení. Což je o nějaký půst, když se nic nedělá a člověk jen se valaší. Již dávno před slunce východem stařec meškal na modlitbách. K zbožnosti významného dne pojila se v jeho duši jiná nevývratná potřeba. Určitě ji než kdy jindy ozývala se v něm dnes tucha záhrobí. Jakmile slunce trochu začalo hřát, odešel z domu na zahradu. Jen tu a tam poodcházel, šel se rozhlédnout za humna, jak se připravuje země. Ostatek dne téměř stále dlel u svých včel. Dnes poprvé v celém zboru se tak vyrojili. Dnes zvláště tak vznítilo se pro ně jeho srdce, jak si protože věděl, jak utrpěli tuhou zimou, když ani medu nemohli poskytnout a také proto, jak jim za to u nich zlořečili. On jich za to nemohl nemilovat. Miloval je se vší vroucností své stařecké opuštěnosti. Mimo ně nezbývalo mu již nic, k čemu by se přichýlil. Všechno věrovala mu tvrdá zjištnost srdce. Již od dvou hodin se začali lidé trousit po silnici na vzkříšení. Půjde dnes všechno, nikdo nezůstane doma. Je v blízkém městě slavné vzkříšení. U nich také dály se přípravy. Všechno půjde. Domývalo se, ve chlévě se záhy spravovalo a z výsouše, kam dnes poprvé vyjeli s potahem, vrátili se domů. Domácí klouček již ustrojen v nových botách, pobíhal po zahradě. Za chvíli půjde se s kotákem. Jen stařec nečinil příprav. Poprvé letos nepůjde na vzkříšení. Je již na to star. A jak si ho napadlo, že ani to, co všemu lidstvu je dáno, pro něho už se nepatří. Cítil se už ze všeho vyloučen. Již v loni byl sám jediný v tom tmavomodrém, mnohonásobně skládaném plášti. Připadal si již mezi ostatními tak cizí a zbytečný. Domácí tolik se mu naošklebovali pro tu jeho tuniku, až vyháci v městě provázeli ho vtipem. Letos nepůjde nikam. Spasitel je všady. V každém srdci přístupném sláva vzkříšení. I v tichém jeho ústraní, i ve stařecké jeho samotě. Vzkříšení se nemusí odbývat jen s městskou parádou. Sám si je oslavit dovede. Zůstane doma u svých včel. Silnice se oživovala přespolními lidmi. Vozy přestali přijíždět, jen svátečně odění lidé chodili. Každou chvíli s živým hovorem přešel nějaký větší zástup. Kristus ani jeho neopomine, byť zůstal doma. Krista vůbec ze srdce nevyloučil, co živ byl. A co nevidět, spojí se s Kristem navždy. Jen na to se stále připravuje. Z dům vyrušil starce křik, jejíž stropil klouček pobíhající po zahradě. Přiblíživ se ke včelám, měl se jim proutkem šlehat do česna a některá pohněvaná včelka bodla ho do tváře drže si ji oběma rukama, s křikem běžel domů a již i hospodyně vzpěchala mu vstříc, ale jen zběžně si všimla hocha a už přichvátela na zahradu. V obličeji se celá rděla a její oči ji skřily zlobou. Stařec jako by ničeho nedbal. Ponořil se do svých dům. Zlořečila včelám a uhodila do oulů, div se neskáceli zlořečila, zaklínajíc se, že na svém statku už je trpět nebude a třeba stokrát dostálo psáno. Nedá si zmrzačit děti kvůli nějakým výminkům a pošetilostem starých hlupáků. Její dobrota a trpělivost došla. Trvá to už přes míru dlouho. A zazdiv neskácela ouly. Včely uvnitř hněvně zabzučely. Ale její zlořečení se netýkalo včel, směřovalo na hlavu starcovu, jenž byl tím pokušením na gruntě, jenž měl na něm si upsáno, jenž odměňoval takto jejich dobrotu a schovývavost. Mladá žena neustávala ve svém lání. O dítě jí jde, aby nevzalo úraz kvůli zbytečným libůstkám trpěného výminkáře. Není na tom dost, že statek živí darmo chleby, ještě to okazuje pitomé vrtochy. Nyní to ale začne s jinou. Stařec seděl nočky na lavičce a tiskl hlavu do dlaní. Nedaleko je vzkříšení. Pán vyšel vstříc každému, kdo štrpěl. I jemu přijde vstříc. Kristus ho vyslyší. Jenom lidé nevyslyší. Neodpovídal stařec. Nebránil se hříchu, jenž valil se na něho z rozezlených hartů. Mlčel a tiskl hlavu do dlaní. Mladá žena odcházela domů, a ještě ze světnice bylo slyšet její zášť. Nedaleko bylo vzkříšení. Brzo vzejde ve tmách světlo. A ve světle tom budou zapomenuta veškerá soužení lidstva. Temné hlaholení zástupů neslo se ze silnice. Od nich z domu vypravoval se zatím klouček v průvodu skotáka. Ostatní půjdou co nevidět. Klouček si držel na tváři šátek a z Prahu volala za ním hospodyně, ať si jen šátek nesnímá, aby se nezastudila spuchlotina. Když šel podle zahrady, klouček se ohlédl a vyplázl na starce jazyk. Měl nový klobouk, krátké kalhotky a také pintku na krku. Hospodyně dlouho hleděla za ním a když se vrátila do světnice, nemohla se dost napovídat, co jejich vincíček provedl dětkovi. Potom se sama začala strojit i ostatní. Stařec ze zahrady se nehýbal. To on, náš dědeček, bude slavit vzkříšení s včelkami, povídali si domácí na odchodné s úsměškem. Všichni odešli. Stařec zůstal docela sám. Bude slavit vzkříšení opravdu s včeličkami. Jarní slunce nížíc se k obzoru sem právě zasvítilo. Včelky dosud venku bzučely v teplém úsvitu. Co jich bylo, všechny se zhlukly do těch paprsků. Zahořela, zbrunátněla jejich těla. A všechno zrumněnilo v té sluné jarní záři. Starcovi se srdce třáslo. Třáslo se v té vece hrudi, jako by nemělo žádné opory. S hlavou nepokrytou seděl. Šediny jeho lehce povývaly. A brzo k němu úkosem splinul prout večerní záře a s proudem tím neochabující výření včel. Na silnici zatím řídly zástupy. Jenom ojedinělí chodci chvatmo spěli do městečka. Připravovalo se tam k velké slavnosti. Jen co nadejde určená chvíle. Zde byla opuštěnost a ticho. Pohnutí čím dále mocnější jí malo hruď k metovu. Co mu zbývalo? Věděl to? A neděsil se toho. Tady již dávno všemu odumřel. Zbývá jen ta země. Zemi rozuměl. Půl století učil se jí znát. A jde jen o poslední svrchované poznání. O věčné smíření s touto vlahou, milosrdnou zemí. Proudy světelné právě zasáhly obnaženou šedivou hlavu. A za nebeským pláním se přenesly i včely, obletující hlavu starcovu jako v gloriole. Rudé, ohromné slunce se dotýkalo obzoru, pak zvolna zanikalo za oblak, až zapadlo docela. S posledními úsvěty se včely vraceli do oulů. Přestávalo jejich bzučení. Několik něžně zasedlo starci do šedin. Konečně i ty odletěli. Přiblížila se jistá chvíle. Náhle zahlaholily zvony. Večerní tišina se zachvěla je tu veliká posvátná chvíle křesťanstva. Vstal jest spasitel. Tu zbíralo se v ústraní a temnu starcovo tělo. Zbíralo se a poklekalo podle oulů. Ruce se sepěly a do vyzvánění všech zvonů do nadšení vzňatých myslí jásajících tam v městečku, vmísil se odtud starý osamocený hlas. V tom osamocení a šeru, jež jakoby přistupovalo k významnosti chvíle, nabýval divné vylebnosti. Stařec se jal zpívat, vstal jest této chvíle. S jeho hlasem se třáslo i stařecké srdce. Aleluja! Dohlaholil stařec v pochmurném vznícení. Ruce je sepjaty, sklonil hlavu k zemi. I v městě vše umlčalo a světla uhasínala. Tichem a temném nočním jako by se cosi vznášelo k branám věčnosti. Spaseno a usmířeno, vítězno a slavno, sledováno vší myslí pozemskou. Zbývalo již jen smířit se se zemí.